Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jakým způsobem spárovat chytré hodinky Osmic Chroní a Osmic Swifty. Toto video bude na obě hodinky natočené pouze jedno, protože obě hodinky mají stejný systém, stejnou aplikaci a ten návod by byl de facto stejný, akorát by se lišil opravdu těmi modely. Čili pokud máte Osmic Chroní, vůbec nevadí, když se budete řídit podle návodu Swifty a naopak. Pojďme si tedy párování názorně ukázat na hodinkách Osmic Chroní. Chytré hodinky prosím nabijte doplna, připravte si váš mobilní telefon. Jakmile budete mít hodinky i telefon připravený, tak si otevřete na mobilu vaše tržiště aplikací a stáhněte si aplikaci Glorifit. Je tady vidět logo i název aplikace. Ve chvíli, kdy budete mít aplikaci staženou, tak ji otevřete a ideálně se prosím zaregistrujte. Registrace funguje tak, že sem napíšete vaši e-mailovou adresu. Ve chvíli, kdy máte napsanou e-mailovou adresu, tak kliknete na Získej verifikační kód. Teď vidíte, že se mi něco začíná načítat a tady je odpočítávání. Nebojte, to odpočítávání neznamená, že máte pouze v tuto chvíli 51 sekund, máte na to nějakých 15 minut, takže si v klidu otevřete e-mail, který jste zadali do této kolonky a podívejte se na verifikační kód, který vám přišel. Ve chvíli, kdy si otevřete e-mail, budete znát ten verifikační kód, tak ho zadáte do této kolonky a kliknete na přihlášení. Druhá možnost je taková, pokud by vám cokoliv nefungovalo, že by vám třeba nechodily e-maily s tím verifikačním kódem a tak dále, můžete tento krok i přeskočit, tady tím tlačítkem přeskočit. Tak možná vám pak váš mobilní telefon zobrazí nějaké okýnka s některými dotazy ohledně povolení. Vždy říkám, povolte úplně všechno, aby ta aplikace opravdu fungovala nejlíp, co má, protože čím více vy budete něco zamítat a tak dále, tak nemusí ta aplikace fungovat na 100%, hodinky vám pak nemusí měřit na 100% a tak dále. Čili zkuste opravdu co nejvíc toho povolit, co to půjde. Na mě už veškeré ty okýnka vyskakovat nebudou, protože už jsem tu aplikaci v minulosti povolil a povolil jsem vše, co bylo možné. Tak. V tomto kroku si zvolíte vaše pohlaví, zvolíte si výšku. Pokud byste chtěli ve stopách, tak se tady akorát připínají stopy a centimetry. Tak tady máte váhu. Můžete přímo takhle detailně. Váš rok narození a v jakém měsíci jste se narodili. A nějaký váš denní cíl. Samozřejmě tento denní cíl si můžete kdykoliv měnit, čili můžete si tam nastavit to, na co se, počet kroků, na který si věříte, ale nebojte, můžete to opravdu kdykoliv změnit. Tady dokonce máte doporučení, že by se měli najít minimálně 8000 kroků za den. Tak, v tuto chvíli na vás skočí toto okénko. Úplně nejjednodušší způsob párování je ten, že kliknete tady na Vyberte zařízení a kliknete na Smartwatch. Ve chvíli, kdy kliknete na toto zařízení, tak se vám hodinky spárují. Nyní vidíte, že už se mi hodinky spárovaly a vždycky doporučuji zase všechno povolit. Povolit přístup k vašim kontaktům a historii hovorů. Ano, párovat. Tak a v tuto chvíli máme spárováno. V tuto chvíli dokonce, když se vezmeme tedy hodinky do ruky, tak vidíme, že se mi přeply do češtiny, čili jsou hodinky v pořádku spárovány. Tak, pojďme si říct ještě jednu důležitou věc, která by vás po spárování mohla zmást. Hodinky mají takzvané dva režimy pro volání, které si přepínáte zde v horní liště. Do horní liště jsem se dostal tak, že jsem přejel prstem dolů
tady vidím telefonek. Ve chvíli, kdy já mám telefonek takto zapnutý, tak hodinky v tu chvíli fungují de facto jako mobilní zařízení. Čili vy přes hodinky mluvíte, vlastně člověk na druhé straně hovoru vás normálně slyší a vy i slyšíte přes hodinky jeho. Pokud chcete takto ty hodinky využívat, tak mějte tuto funkci zapnutou. Pokud nechcete mluvit přes hodinky a nechcete, aby jste někoho v tom hovoru slyšel skrz hodinky, tak tuto funkci vypněte tím, že kliknete znovu na tento telefonek a vlastně hodinky vám pouze zobrazí, když vám někdo bude volat, ale když přijmete hovor, tak toho dotyčného neuslyšíte skrz hodinky, ale normálně skrz mobilní telefon. Tak jo, to jsme si ukázali, jak se hodinky párují a v dalším videu si ukážeme už více podrobných funkcí o těchto hodinkách Osmic Chroní, případně Osmic Swifty. Mějte se fajn a v dalším videu nashledanou.